Brr, to je zima. Že já jsem na tu pripogalu dal a nevzal si raději pořádný kožich. Ten její lektvar mě sice ochrání před umrznutím, ale žádné pohodlí z něj nekouká. Jo, to je děsná klemra. Ale dalo se to čekat, že ledový obr nebude bydlet někde na poušti. Krucinál. Chtěl bych to najít nějaký místo na zahřátí. U sebe máme opět náš oblíbený nožík a boží dech a taky nově ten lektvar. Tekutina uvnitř spálí všechno živé. Malá kapka se ale dá vypít a takhle uvnitř lhavičky navíc hřeje dost na to, abych tu neumrznul. Až se utkám s Krugelem, bude se mi určitě hodit. Jo, ale toho nejprve musíme najít. Ale začneme tím, že to tady nějak prozkoumáme. Nebo že bychom začali tím, že utečeme zpátky domů? Jestli to tady všechno přežiju, vrátím se portálem domů. No, jasně. Alespoň víme, kam zajít, až to tady skončí. Je úplně prázdná. Jakoby majitel odešel a nečekal, že se ještě někdy vrátí. V chýši nikdo není. Je prázdná. No, možná ta druhá. Tahle je taky prázdná. No to snad není pravda. Nikdo a nic tam není. V chýši nikdo není. No dobře, no, tak věřím tomu. Tak potom je tu ještě jedna a tamhle další, ale nejprve tady je nějaká podivná vlaječka nebo cedule. Kdo ví, co znamená nebo k čemu slouží. Je vyřezaná z kosti a je na ní obrázek velryby. Možná to nějak souvisí s tou budovou nahoře. Vypadá to jako obrovská lebka. Lebka opravdu velké velryby. Doufám, že to nebyl Nomasův příbuzný. Možná nějaký jeho prapradědeček. Když si představím, jak se škrábu nahoru po takhle strmé zledovatělé cestě, co krok, to pád, myslím, že raději zůstanu hezky dole. Podíval bych se blíž, ale cesta nahoru je jedna velká ledová klouzačka. Trochu morbidní architektura na můj vkus. To jo, ale vypadá to jako nějaký chrám a to víte, chrámy někdy bývají poněkud morbidní. Podle mě by stálo za to se tam podívat, ale hold, ten svah je, no ne, klouzat se nebudem. Kdo ví, co znamená nebo k čemu slouží? Je vyřezaná z kosti a je na ní obrázek medvěda. Dole je otvor a něco v něm. Aha, napravo velryba, nalevo medvěd, ale tady taky nějaký otvor. Vezmu si tu věc z otvoru. Je to nějaký kahan. To bych tady nečekal. To je zvláštní věc. Je spletený z nějakých štětin. Tady je díra. Tudy se asi doplňuje palivo. Co to ale může být? Petrolej, lůj? No, možná se nám to bude k něčemu hodit. Ale zatím vůbec netuším, jak to zprovoznit. Pod tím sněhem něco je. Na jednom místě je kousek odkrytý a určitě to není kámen. Tak co to asi je? Něco pod ním je. No jo, ale jak to vytáhnout? Ha, těžko. A pak je tu další chýše. Chýše postavená z kostí a nahrubo sešitých kůží. Jako všechny ostatní tady. Je prázdná. V chýši nikdo není. Já nevím, no to je vesnice jak po vymření. Co se tady mohlo stát? Tamhle další, poslední. Malá hromada sněhu navátá na chýši. Je to jen sníh. Necháme to na pokoji, ale počkat, podívejte.
Tamhle z té chýše vychází nějaký kouř. To znamená, že tam někdo musí bydlet. Chýše postavená z kostí a kůže. Stejně jako ty ostatní ve vesnici. Kde pak tahle je jinačejší? Z téhle se kouří. Že by tu přeci jen někdo byl? Na rozdíl od dalších chýší je tahle zavřená. Nikde nevidím kliku. Jak se asi otevírá? Sakra. Oni tady snad mají zámek, no jo, je to zámek. Kousek kosti s otvorem uprostřed. Nejspíš tam patří klika, která slouží zároveň i jako klíč. Kousek kosti... Jo jo, to jsme slyšeli už, ale... my ten klíč nemáme. Jsou z nějaké vytvrzené kůže. Nikdo se neozývá. Tak je to jenom kůže, tak to prostě prořízneme naším nožem. No páni, čím je ta kůže asi tvrzená? Z té by byla panečku zbroj. Kruci, doufám, že to někdo nebude brát jako poškozování majetku, až to uvidí, ale je to bez šance. A tohle? V tomhle počasí je praktické mít něco na odházení sněhu u vchodu. No jo? Ta by se mohla hodit. Lopatka z kostí, na kterých je natažená kůže. Lopatka na odházení sněhu. Teda, že by se mi do toho chtělo. To je tak hnusná práce, ale třeba tady něco najdem. Podívám se, jestli pod sněhem není něco, co by se mohlo hodit. Nic tam není. Marná snaha. My se tady dřeme jako cvoci, odhazujeme s ní chod vchodu úplně cizích lidí, kdo ví, jestli tam vůbec někdo žije. A dokonce z toho nic nemáme. Už jsem to zkoušel, pod sněhem nic není. Tak znova už to dělat nebudu, ale počkat, u té chýše vedle, tam napravo, tam je taky hromada, dokonce větší. A tam jsme dokonce něco viděli. To se zase nadřu. Takže je to koryto z vydlabané kosti? To by mě zajímalo, jaká domácí zvířata chovají v téhle pustině. Určitě to nejsou bíložravci. Koryto? Kostěný žlab pro nějaká domácí zvířata. Tak jako nevím, no jestli nám to stálo za to, to odházet, ale koukám, že tady na zemi něco je, v tom korytě, na dně. Že by to byla sůl? Je to sůl. Nebo spíš zbytek soli, co sem sypali zvířatům. A já ty oslintané zbytky ochutnávám. Fuj! A tak co? Tak když můžou zvířata ne, tak my taky. Zbytky soli na dně žlabu. A no jíst to asi nebudem, ale možná bychom to mohli seškrábat? Seškrábu sůl na jednu hromádku. No, taková hromádečka. Je to obyčejná sůl. Vezmu si ji, ale chleba s ní tedy solit nehodlám. Hrst soli. Může se nám ještě hodit. No, nevypadá to, že bychom tady našli něco víc, tak asi půjdeme dál. Tamhle v dálce je vidět obrovský ledovec. Ale přijde mi, jakoby tamhle, přímo tamhle, byla nějaká díra. Možná bychom tam tudy mohli projít. No jo, je tu díra. A taky zbytky nějaký lodi.
Loď? Tady? Na kýlu je přimontovaná velká kovová brusle. Vlastně to docela dává smysl. Široko daleko je tu jen rovná ledová pláň a vítr tady fouká taky pořád. Tohle je nejspíš vahadlo, které pomáhalo udržet loď stabilní. Je z kostí potažených tvrzenou kůží. Tohle je zajímavější. Vahadlo je rozhodně v lepším stavu než zbytek lodě. Možná by se mohlo k něčemu hodit, třeba jako sáně. To nepůjde. Je přimrzlé ke skále. Krucinál, no jo, tady tohle to je led? Drží vahadlo pevně u skály. Jo, a rukama s ním rozhodně nehnem. No ale možná bychom to dokázali odškrabat nožem. Můžu to zkusit. To nemá cenu, dřív tady umrznu. Led je moc tvrdý a jeho velký kus. Krucinál, to snad není pravda. No ale počkat, ještě máme tu sůl. Možná, že bychom to mohli posolit, nějakou dobu počkat a třeba by to trošku povolilo. Sůl sice rozpouští led, ale tohle je moc velký kus ledu na tu malou hromádku soli, co mám. No jo, chce to víc soli. Ach jo, tak s tím asi nehnem. Půjdeme se podívat dovnitř. Wow. Tady to vypadá zvláštně. Podívejte na všechny ty zavěšené lucerny tamhle. A tamhle u zdi je nějaká divná díra. Co to je? Něco se tam hýbe. Je tam sněžná kočka se čtyřmi koťátky. Hezká rodinka. No ne, to je tak roztomilý. Pohladíme si ji. Jestli pak se nechá pohladit. Jauvaj, ta potvora mě poškrábala. Jen počkej, Číčo, ještě spolu dáme řeč. To bylo krutý. Kočka prolila první krev. Nehodlá mi to potěšení dopřát znovu. To se ale musí nechat. Brání svoje mladé v skutku jako lvice. Ta díra je plná naštvaných drápů a zubů. Víckrát tam ruku nestrčím. Tak radši ne. Tohle není žádná domácí kočka. Nemluvě o tom, že tam má mláďata. No, ta se s náma klidně voně porve. Radši necháme na pokoji a půjdeme dál. To je divný. Dveře. Je zasazený přímo v ledu. To bude nejspíš Krugelova práce, protože vesničané staví z kostí a kůží. No jo. A je tu nějaký panáček. Tohle bude možná Krugel, takhle asi vypadá. Podobný symbol jsem ještě neviděl a nemám ani tušení, co by mohl znamenat. Nejspíš je to ale jen ozdoba. Je divný, že jo? Podívejte na něj. Jakoby měl 4 nohy a 2 ruce a je celkem hubenej, no. Má velkou kulatou hlavu. Nebo to možná není Krugel. Ale tady je nějaká podivnost. Je to nějaká páka z kostí, ale je zamrzlá, takže s ní nejde hýbat. To snad není pravda. Je to nějaká páka z kostí, ale je zamrzlá, takže s ní nejde hýbat. Tak jo, povolíme to nožem. Tentokrát to snad půjde. Ne. Ani není šance to zkusit. No, ale naštěstí máme sůl a vypadá to, že toho ledu není tentokrát tolik. Takže bychom to tam mohli nasypat a snad to trošku povolí. Sůl by měla led rozpustit. Snad jí mám dost. To byla rychlost. Páka z kostí.
To je divný. Slyšel jsem, jako by se něco pohybovalo, ale ty dveře vedle jsou pořád zavřený. Jak to? Aha. No, tak pojďme dovnitř. No teda, tady to vypadá skoro jako dvě oči obra Krugela, ale jsou tam akorát nějaký řetězy. Čím to, že nezrezaví ani nezamrznou? A tohle? To asi nebude kečup? Krugel asi po dévech vyžaduje krvavé oběti a tohle je oltář. Ta no, zruda. To je teda síla. Zmrzlá krev nějakého nešťastníka obětovaného Krugelovi. Jsou z kůže a kostí. Ale je to divný oltář. Tady je normálně ta krev. A tady? Vypadá to jako nějaký trezor nebo schránka. A tady něco chybí. Něco zde chybí. Nejspíš nějaká páka nebo spíš páčka. Jsou stvrzené kůže a kostí. Nejdou otevřít. Možná za to může ta klika. Jsou to dvě kosti svázané koženými řemínky. Je to šachta výtahu. Podobné zařízení jsem viděl jako dítě v královské kuchyni, odkud jim posílali táci s jídlem a pitím nahoru do jídelny. Bývala tam ale ještě i klika, kterou se točilo, aby jel výtah nahoru nebo dolů. Zde nic takového nevidím. Ten Krugel to má pěkně vymyšlený. Aby nemusel nikam chodit, tak mu ty obětiny rovnou cpou sem do šachty a posílaj mu to jako nějaký jídlo. To je strašný. Závlačka drží kliku, aby ze zámku nevypadla. Vyndáme to. Závlačka je pryč a kliku tam teď už nic nedrží. No vydá. Mohli bychom si ji vzít sebou. Tak. Jsou to dvě kosti svázané koženým řemínkem. Ta delší je na konci vyřezaná tak, aby zapadla do zámku. Možná bychom ji mohli k něčemu využít. Ale cesta dál pokračuje tady tudy, jsou tu další dveře, tentokrát daleko větší. Tudy sem zřejmě chodí Krugel. Jo, ale jak to otevřít? Podle toho zvuku, který ta páka tam vedle dělala, to skoro vypadá, že dokáže ovládat oboje dveře. Ale nikdy ne tak, aby byly obě dvě otevřený. Buď jsou otevřený ty levý dveře, nebo ty pravý, ale ne obě. Asi proto, aby se přímo Krugel nemusel nikdy potkat s těmi otroky nebo služebními, které tu má. Něco mi říká, že bude dost velký problém zařídit, abychom otevřeli i ty velké dveře. Zatím vůbec nevím, jak bychom to mohli províst. No nic, vrátíme se zpátky do vesnice. Je to trošku divný, jo, že by ta klika mohla pasovat i sem, ale na druhou stranu, tady ty lidi nemají jako moc materiálu na výběr. Všechno to jsou kosti, nebo kůže, takže proč ne? Třeba by to mohlo zabrat.
No paráda. Je, vypadá to tu celkem útulně. A dokonce se mi zdá, jako by tamhle někdo ležel. Menší postava a modrá pleť. Je to bez pochyby Dave. Hej. Kdo ty? Jmenuji se Olaf. Je ti dobře? Máš takovou nezdravou barvu. Pít. Dobře, seženu ti něco k pití. Pít? Pít. Ještě vydrž, hned něco seženu. No to nemyslíš jako vážně. A kdybychom jako nepřišli, tak co? Tak umřeš žízní? No možná, že ta vesnice ale vypadá jako po vymření. Možná, že jim došla voda nebo co a tak? No ale venku je kopec sněhu. Když je nejhůř, tak přece se můžou napít toho, ne? Nechaj to někde v teple rozpustit a napijou se. Tohle vypadá na kamna. Uvnitř hoří oheň a vzadu je kouřovod z dutých kostí. Ty dlouhé kly u stěn z nich rozvádí teplo do celé místnosti. Jsou vyrobené z obrovské zubní stoličky. To jsou věci. A tohle je co? Že by to byla zásoba uhlí? Tak tohle tedy rozhodně není uhlí. Fuj, to je ale smrad. Jak to tak vypadá, topí se tu sušeným zvířecím trusem. No jistě, to je celkem logické, čím jiným taky. Nějaké to palivo by se tady mohlo hodit, ale nebudu si strkat sušené bobky jen tak rovnou do brašny, to dá rozum. Ale no tak, přece nebudeme takový citlivky, ne? Oni to dělají běžně, dokonce s tím topěj. Fuj, tajbl, dělá se mi špatně už jen při představě, jak se mi ty bobky v brašně drolí. Za chvíli by smrděla jako chlév, a já s ní. Tak smrdíme i teď. No dobře, no, tak najdeme nějaký jiný způsob. Možná nějakou nádobu, do které bychom to mohli nabrat, nebo tak. Takových misek. To je zvláštní. Misky vyrobené z kdo ví čeho. Je jich tu pěkná hromádka. Jednu si vezmu. Na co tady mají tolik misek? To nechápu. No postele je tu jenom jedna. Ne, možná, že dvě, tamhle je taky. Nejspíš sloužila jako přikrývka. Zatím žádnou další misku nepotřebuji. Jedna nám stačí, no dobře. Ale... Miska je vyřezána z něčeho, co vzdáleně připomíná dřevo, ale dřevo to není. Alespoň ne takové, jaké bych znal. No jo. Ale dostal jsem nápad, to jsem chtěl říct. Jak získat vodu, bude to snadný. Ale než půjdeme, možná bychom si mohli kus té přikrývky uříznout. Kousek si z ní uříznu. Kus špatně vyčiněné kožešiny. No, jako proč ne? Že bychom si uřízli další? Ne, už to nejde, už nás to ani nemůže napadnout. Tamhle jsou nějaký dvířka. Jsou potažené kožešinou. Podívám se na ně blíž. No ne, tam je spousta jídla. Došermoval. Chudák. Netušil jsem, že se tyhle ryby dají ulovit takhle daleko na severu. Škoda, že tyhle ryby nežijí i ve sladkých vodách. Jsou to prý mazaní a houževnatí protivníci. A mají hodně špičatej nos. Hromada nalovených ryb. Kdyby ve Spíži nebyla taková zima, jsou ryby už dávno zkažené. Jednu si vezmu. Jenom jednu? Jedna ryba mi stačí. No, tak jo. Ale je tu pořádná flákota masa. Je to kus kýty z nějakého zvířete. Kousek tuku na mase. Možná bychom si mohli kousek, řekněme, půjčit.
Kousek si uříznu. No a možná... možná ještě. Už kousek mám, zbytek tu nechám viset. No tak... tak možná bychom se mohli uříznout ještě ten tuk. Odříznu si trochu tuku. Tak. Je čerstvá, zrovna jako bývají pstruzy v Máškově hospodě. Dá se tedy jíst jen s trénovaným žaludkem a správně napsanou závětí. Maso z jelena, nebo z podobného zvířete, co tu někde žije? No, tenhle už nežije. Žluklý není, ale nemá k tomu daleko. No, začíná se nám pěkně plnit inventář. Ale pořád nemáme nic k pití, ale to pořešíme. Můj geniální nápad. Dávejte pozor. Půjdeme ven. Tam je spousta sněhu, že jo? Tak nabereme sníh do misky. Tady jak je ta hromádka. Naberu si trochu sněhu. Teď se s tím vrátíme dovnitř. A teď přijde to geniální. Čistý kyprý sníh v misce. Necháme si ho prostě nahřát tady v těch kamnech. No a za chviličku z něj bude voda. Zatraceně. Tyhle misky zřejmě nejsou na vaření. A sakra, to nebylo v plánu. No, tak se mi zdá, že to s tou vodou bude těžší, než jsem si myslel. Jednu si vezmu. Ještě, že tu mají dost misek. No a možná bychom si trošku toho trusu mohli nabrat... No, ne do misky, to ne, ale do té kožešiny. Zabalím si trochu paliva na cestu. Takhle zabalené v kůži mi snad z brašny hnoják neudělá. No vida, pár těch bobků je i na podlaze. Alespoň se nemusím hrabat v té hromadě uvnitř. Sušený trus je v téhle ledové pustině zřejmě jediné dostupné palivo. No jo, ty lidi tady prostě musí vyžít s tím, co mají, ale jak je vidno, tak to zvládají, ačkoliv... No, možná, že ne tak úplně. Ta vesnice je celkem prázdná. Podívám se, jestli pod sněhem není něco, co by se mohlo hodit. Nabereme si další sníh. A víte, co bychom mohli udělat? Mohli bychom jít a nakrmit tu kočičku. Máme tady rybu, ta jí bude chutnat. Tak, nádej si. Jen si dej, Číčo. Sadím se, že ti tu nikdo jiný takhle nepodstrojuje. No, ale... Tak máme pro ně ještě to maso. Pápej, Číčo. Třeba s plným břichem nebudeš tak útočná. No nevím,
nepřijde mi, že takhle bychom tu kočku mohli krmit třeba měsíc. A k ničemu by to nebylo. Ach jo. A snad, abychom se vrátili pro další maso. Škoda, že je v takovém stavu. Docela rád bych se projel. Samozřejmě, až bych vyřídil tu záležitost s Krugelem. Jo, a taky až by to tady trošku jako roztálo. Obávám se, že na tom ledu bychom daleko nedojeli. No nic, vrátíme se teďka zpátky a budeme vymýšlet, co dál. No, taky doplníme naši zásobu masa. Kočka nám všechno snědla. Jsou tam uskladněny zásoby masa. Kousek si uříznu. Jednu si vezmu. Sníh v misce roztál. No výborně, tak to vidíte. Stačilo jenom chvilku počkat. Trocha rozpuštěného sněhu. No, to bude... Ale jo, to bude dobrá voda. Taky koukám, že ona má nad postelí nějakou věc. Je to nějaký lektvar v otevřené nádobce. Voní to trochu jako vývar z kozlíku, až z toho jdou na člověka mrákoty. Lektvar s vůní kozlíku. Je to divná voňavka. Takovej smrad, možná aby to přebylo ten zápach z toho trusu, z toho uhláku tady. Ačkoliv kdo ví. No nic, dáme ji napít. Fuj, to voda. Myslel jsem, že máš žízeň. Pálenku, zima. Pálenka zahřát. Promiň, ale žádnou sebou nemám. Já mít. Tajná skrýž v lebezni nahoře. Přines. Dobře, kde najdu tu skrýž? Za schody, pod kožešina. To snad není pravda. To je nějaká alkoholička nebo co? Pálenku máš? Ještě ne. Jako kdyby mrzla někde venku, tak to pochopím, ale tady má přece teplo, hnedka vedle kamen, pohodička. Tady musí být teplíčko. No a když ne z těch kamen, tak z toho trusu rozhodně. Příjemnej, teplej smrádek a ona si stěžuje, že chce chlast? To je strašný. No ale když už jsme tady, ještě než to půjdeme vykoumat, mohli bychom tady zapálit ten kahan. Kahan je prázdný. Nemá cenu ho zapalovat, dokud ho nenaplním. Aha, no jo, to je pravda. No tak ho naplníme, použijeme jako palivo právě ten trus. Nemyslím, že by tohle mohlo fungovat. Sušený trus se nerozpustí a knot tak zůstane suchý. No jo, to je pravda, on by se akorát spálil. Sakra. No ale tak možná bychom tam mohli dát ten tuk, ten se přece rozpustí. To by mohlo být ono. Tuk se rozpustí, až bude knot hořet. Teď už ho jen nějak zapálit. Ještě je tuhý, ale až bude knot hořet, rozpustí se a stane se palivem. No, výborně. A teď to jenom zapálíme na těch kamnech. A bude to. Zapálím knot v ohni. K čertu, popálil jsem si prsty, je tam strašná výheň. Zatím ještě hoří. To je dobře. Půjdeme teda ven a nejprve se podíváme, jestli najdeme tu pálenku tam nahoře. Takže to nebude chrám, ale nějaký sklad chlastu.
Z toho koukají jen omlácená kolena a promrzlé ruce. Jak po takové ledovici můžou dévové chodit, je mi záhadou. Jestli se ale chci od dévice dozvědět něco rozumného, budu na to muset přijít. No jo, ale jak? Krucinál. Tak ale počkat. Oni tam bez pochyby chodit musí často, že jo? Tak jestliže všichni ty dévové tady jsou prostě nalitý, no tak to znamená... To znamená, že tam nahoře jsou pečený, vařený. Tak jak to teda dělají, aby nespadli? Pálenku máš? Ještě ne. Jo, no, totiž... jak se tam dostat? Je mi to líto, ale nedokážu se dostat nahoru k lebce. Cesta moc klouže. Hlubče, mačky, pod postelí. Pod kterou? Pod postelí. Já slabá. Odpočívat. Jo, ale na to, aby nám nadávala, tak na to slabá není. A pod jakou postelí? Tady jsou minimálně dvě. Možná, že i víc. Konec konců, možná, že i tohleto je postel. Akorát to momentálně slouží jako stůl. Na misky. Zatím žádnou další misku nepotřebuji. Sice žádnou nemáme, ale vypadá to, že už ani potřebovat nebudem. Rudá záře pod postelí vychází z té dlouhé obvodové kosti. Kamna rozpalují její vnitřek a otvory uniká teplo do místnosti. Je to chytře vymyšlené vytápění, ale vypadá trochu strašidelně. Jakoby pod postelí číhala nějaká obluda. Je to divně vymyšlený, ale bez pochyby je to geniální. Tak tady mačky nejsou. Ach jo. Tak tady vedle je další postel. Tady mačky taky nejsou. Ne. Tak a co tady? Tady jsou. Jak jinak. A opravdu, kdybychom začali tady, tak opět to bude až na tom posledním prozkoumaném místě, ale hlavní je, že je máme. Usnadňují chůzi po ledě. Půjdeme to hnedka otestovat. Nasadím si mačky a zkusím se tam vyškrábat. Mačky drží, ale tlačí. Dévové mají malé nohy. Já to vidím, já to vím. Já si teď strašlivě natluču. Ach jo, co mi ale zbývá. No dokázali jsme to! Ani jsme nespadli, to se divím, ale na sklad mi to tady připadá nějaký moc prázdný. Jsou na ní jednoduché řezby. Obrázky. Vypadá to jako nějaké příběhy. Na začátku je vždycky nějaké zvíře nebo věc a pak následuje několik obrázků vyprávějících děj. No, to je bezvadný. Hotovej komiks, akorát tomu moc nerozumím. Tady je nějaký zvířátko, asi kráva nebo jelen. Tady je ryba, ale vypadá to, že už je snědená. Tady vedle je nějaký panáček, asi s oštěpem nebo kopím. Ale tamhle tu další značku, to už nepoznám. Těžko říct, co to má znamenat. Ale je tu taky nějaký košík. Košík vyrobený z kostí a kusu kůže. Vypadá to, že je čistý a v dobrém stavu. Vezmu si ho, ještě by se mohl hodit. Je, oni jsou obrázky tady na stropě. Tohle vypadá jako velryba. A tohle...
No to je kokosová palma, že jo? A zrovna dva kokosy z ní padají někam dolů. A tady je nějaká osoba a tady mají okno. Není přes něj vidět, ale pouští sem světlo. Nejspíš je ze slídy. V noci v ní hoříval oheň a osvětloval to tady. Vážně? Jak to jako víme? Už jenom proto, že my jsme tady v noci nebyli. Kostěná kostra potažená kůží. Podle pachu v něm skladovali ryby. Mohli bychom vylézt nahoru. Jo. No jo, tohle je to okno. A tady vedle je ta miska. Podle páchnoucích zbytků trusu nad něj je jasné, že v těchto miskách hořel oheň. Takový, který dával spíše světlo než teplo. Zřejmě i pořádně otravoval vzduch. Takže nejspíš tady vážně je nějaký chrám. Ale ta device si tu zároveň schovala chlast. Jenom to musíme najít. Jak to říkala? Pod schody, že jo? Nebo tak něco. To by bylo tady. Tam někde má dévice schované svoje poklady. Tohle musí být to místo, o kterém dévice mluvila. No jo, to bude tady. Tak jasně, oni se sem nejspíš tu a tam sejdou na nějaký obřád, jo? Možná si povídaj, sledujou, jakým okýnkem prosvítá měsíční svit nebo naopak slunce. No a jí byla strašná nuda, že jo? Tak se sem schovala chlast a když se nikdo nedívá, tak tady popíjí. Je úplně stejně vypelichaná a nepříjemně páchnoucí jako všechny ostatní tady. Je tam nějaký prkno, ne počkat, to je kost. Má pravidelně, ale hrubě opracované okraje. Ten, kdo ji odštípnul, buď nebyl moc zručný, anebo k tomu neměl vhodný nástroj. Je tam nějaká krabička a ještě něco. Je ušitý z kůže. Co v ní asi může být? Podívám se dovnitř. Výbušné krystaly? Kde se tu vzali? Trpaslíci s nimi neradi obchodují, protože je potřebují k ražení štol a nikdy jich nemají dost. Museli stát celé jmění. Můžou se mi hodit, takže si je vezmu. Pokud bude dévice něco namítat, jednoduše jí je vrátím. A já už myslel, že to jsou nějaký drahokamy. Výbušný krystálky. Ale to bude taky zajímavý. Tyhle krystaly používají trpaslíci na ražení svých štol. Mají velkou sílu a dají se bezpečně přenášet. Dokonce už možná vím, co s nima podnikneme. Je ušitý z kůže a má kostěný náustek. To je ta pálenka, co chce dévice. No výborně, máme to. Neodvažuji se hádat, z čeho ji tu pálí a už vůbec ji ochutnat. Kdo ví, jestli to taky není z toho trusu. Radši to chutnat nebudeme, to je pravda. Mohli bychom to hořce litovat. Dévice si tam zbudovala tajný úkryt na svoje věci. No nic, vrátíme se ven. Ale ještě s tou pálenkou nebudeme pospíchat, protože dostal jsem nápad, měli bychom toho jít využít. Stále tady zápasíme s tím ledem. Teďka máme zapálený kahan, takže bychom to mohli nechat v pohodě rozpustit. To bych tu byl do příštího týdne. Plamen málo hřeje. Jo, tak to nebyl dobrý plán, ale to nevadí, protože ten hlavní teprve přichází. Máme ty výbušní krystaly. Aha. Nastražíme bombu. Bleskově utečem. To se tedy moc nepovedlo.
Tyhle krystaly jsou dobré spíš na ražení štol a trhání kamene. Třeba ve skalní prasklině mají sílu, ale takhle ne. A sakra. Takový to byl krásný nápad a jak to vidíte, tak ztroskotal. No, ale pořád ještě bychom mohli něco vymyslet, protože pokud použijeme palivo, a to my vlastně máme, tak bychom to mohli rozehřát. A navíc nám potom zbyla smrdutá kůže. Páchne, až to kroutí palce, ale možná se mi ještě bude hodit. Takhle venku na čerstvém vzduchu trus až tak moc nesmrdí, ale když se zapálí, to je pak asi i rýma nejspíš požehnání. Kdybychom chtěli, tak můžeme to palivo, ten trus opětovně sebrat do inventáře. Ale k ničemu by nám to nebylo, protože my to budeme muset využít. To jsem zvědav, jak takové sušené bobky chytají. No vida. Co o něm říct? Je to kost a kůže. A taky kus oceli. Je moc velké, abych ho tahal všude sebou. Nechám ho tady a pak se pro něj vrátím. Jo, to známe. Nechám ho zatím tady a vrátím se, až ho budu potřebovat. Tak ale hlavní je, že ho máme. Konečně. Co o něm říct? Je to kost a kůže. A taky kus oceli. A pojďme uvažovat dál, ještě než se vrátíme za tou dévicí. Konec konců o tohle nám právě šlo. Abychom získali něco tak velkýho, že bychom s tím možná dokázali zařídit, abychom otevřeli oboje dveře, nejenom ty jedny. Jsou zasunuté v portálu. Není moc opotřebovaný, zřejmě tu nestojí dlouho. Století, možná dvě. Nebo tři. Je zasazený přímo v ledu. To bude nejspíš Krugelova práce, protože vesničané staví z kostí a kůží. Takže jak to vlastně funguje? Teďka je ta páčka v pozici jakoby vepředu. Takže když ji srovnáme, jo, tohle to je neutrální pozice, kdy oboje dveře jsou zavřený. Rukama je neotevřu. Na to je ta páka vlevo. Jsou z kamene. Jak to asi Krugel zařídil, že mezi tím vším ledem nepřimrzli? A teďka to máme páku vzadu, to znamená, že se patrně otevřely ty velké dveře. A my potřebujeme zajistit, aby ty první dveře zůstaly otevřený i v případě, že ta páka nebude v téhleté poloze. To znamená, že bychom měli ty dveře zkusit podepřít. Dojdu si pro vahadlo. No, tak nevypadá to špatně, ale nevím, jak moc je to stabilní. Aby se nám náhodou nestalo, že nás to tam nezavře. Ale uvidíme. Aha, dobré. Zabírá to. Tak, jdeme dál. No, to je výborný.
A můžem projít. A sakra. Takže to asi bude nějaký labirint, bludiště. Rozmístil jsem ty kameny Krugel sám, nebo to byly odjakživa? Jsou magické, nebo slouží jen jako zdroj světla? Ať už jsou tu ty kameny z jakéhokoliv důvodu, hlavní je, že díky nim si vidím pod nohy. Velký, žlutě zářící kámen. Těžko říct, jestli je přírodní nebo magický. Na cestě sem jsem viděl už dost podivných věcí a tak mě něco takového už nemůže vyvést z míry. Jo, tam pod vodou to bylo taky tak. Takže můžeme jít buď tamhle doleva, nebo tady doprava. Zkusíme jít doprava. Doprava? Nebo tamhle doleva? Nebo tady? Sakra, je to vážně nějaký bludiště. Prucinál, tady je to obrovský. Můžeme jít směrem jakoby sem, nebo tamhle dozadu, nebo tamhle doprava. Tak půjdeme tudy. Já už se tady vůbec nevyznám. Tak co teď, tak... Tak tamhle. Ale počkat. Teďka jsme tam byli. Aha, to znamená... No takže zpátky. A půjdeme tudy. Tohle nemá cenu. Raději se vrátím na začátek, než se tady úplně ztratím. Jo no. Možná, že to vážně nemá cenu. To nedáme. No nic, tak vrátíme se zpátky. Pozitivní je, že jsme dokázali ty vrata otevřít. Jenomže to bludiště... Jak se dostaneme skrz? No, zajdeme do chýše za dévicí a třeba nám nějak poradí. Ačkoliv zrovna ochotná se mi teda nezdá bejt. Pálenku máš? Hned ti z ní dám napít. Můžeš mi říct, na co si v té své skrýši měla trpasličí výbušné krystaly? Já chtít zabít Krugel. Myslíš, že by mu ublížili? Nevím. Chtít zkusit. Plánování zjevně není tvoje nejsilnější stránka. Muselo být těžké a drahé dostat je až sem. Trpaslíci je neradi prodávají. Já bohatá. Dřív. Aha. No tak ale možná, že bych to na Krugela taky mohlo zabrat. Třeba když ho donutíme to sežrat, řekneme mu, že to jsou nějaký
chutný bonbonky, no a pak až to spolkne, tak to bouchne a bude po něm. Dáme jí tu pálenku. Pomohlo to? Je lépe. Teplo. To jsem rád. Můžu se zeptat na pár věcí? Mluv. Hledám ledového obra jménem Krugel. On mizera. Taky myslím. Kde ho najdu? Malá brána, velká brána, pak bludiště, pak on. Aha. No, to je hezký. Takže, jo. Krugel, no jo. Tak jak na něj? Co mi řekneš o Krugelovi? On říkat on náš pán. Ochránce, on zlý, zmetek, lump. Taky o něm nemám nejlepší mínění. Víš, jak ho porazit? Já chtěla, on silný, těžké. No, to je těžký, no. To víš, jo. A co tady ve vesnici? Jak to, že tu nikdo jiný už není? Proč tu nikdo kromě tebe není? Odešli. Kam? Úkryt. Mnoho dnů cesta. Proč se skrývají? Krugel přikázal. Říkal velké zlo blízko. A vesničané mu věřili? On náš pán. A proč tě tu nechali? Já vyvrhel. Vyvrhel, jo? Nepovídej, nebo teda takhle. Naopak povídej. Proč se z tebe stal vyvrhel? Já nenávidět Krugel. Ostatní říkat on náš pán. Ochránce, já dřív žena šamana. Žít v velká lebezeň. Pak oni vyhnat sem dolů, teď já umřít sama. Aha. Už to začíná dávat smysl. Takže ona se rozhodla se tomu Krugelovi postavit s krystálkama. Ale nějak to nestihla zrealizovat. Jaké je to velké zlo, co se sem přiblíží? Temnota, magie, smrt, prý. Myslíš, že to není pravda? Krugel, lhář. Proč vlastně Krugela tak nenávidíš? On zabít můj syn. Opravdu? Krugel ne ochránce. On vrah. Proč ty nenávidět Krugel? Unesl mou přítelkyni z dětství a chce se mstít mé rodině. Hledá mě, aby mě zabil. Tak jsem si řekl, že mu půjdu naproti a vyřídím to s ním jednou provždy. Ty statečný. Já doufat ty uspět. Díky, taky doufám, že to já a Erea přežijeme ve zdraví. Jo, já taky doufat, že to přežijem. Viděli jsme tam tu mikro... totiž... To je výtah. A u něj byla ta skvrna, že jo? Řekni mi, žádá po vás Krugel krvavé oběti? Naši muži umírat pro Krugel. On velký darebák. Můj syn mrtev. Jiní taky mrtvi. Ničem, za to musí zaplatit. No jo, možná, že to byla jeho krev, toho syna. Strčili ho do té mikrovlnky, zapli, nebo je to vlastně takovej mikrovlnkový výtah, a zavezli to právě Krugelovi. A on si potom pochutnal, no, tak to vidíte. Chudák. Našel jsem za kamenným portálem s dveřmi výtah. Nerozumět. Výtah, věc, která zvedá jiné věci nahoru. Tam mi dávat jídlo. Taky železo, co mi najít. Velká vzácnost. Krugel chtít každý kousek. Takže říkáš, že se tím výtahem dá dostat až ke Krugelovi? K němu, ano. Škoda, že se do něj nevejdu. Jo, no, to je špatný. Tak co s ním budeme dělat? Nepodařilo se mi výtah dát do pohybu. Nevíš, jak na to? Páčka. Žádná tam není. Schovaná. Kde? Šaman. A sakra. Jestli ho vzal sebou, když odcházel s ostatními z vesnice, tak jsem nahraný. Mít kopie. Chtít poslat bum bum kameny v jídle. Chtěla nastražit výbušné krystaly do jídla. Myslíš, že by to fungovalo? Chtít zkusit. No, alespoň si měla nějaký plán. Ale to je bezvadný nápad. No jasně, doručíme Krugelovi jídlo, on ho sní, nebude nic tušit a vybouchne. Geniální. Jenomže nemáme tu páčku. Můžeš mi půjčit svoji páčku od výtahu, prosím? V lebezni. Schovaná. U všech bohů podsvětí, kolik tam těch úkrytů máš? 9.
No nazdar, ty jsi tu svoji malou partizánskou válku brala opravdu vážně. Páčka pod miska na světlo. Vem ty, dej Krugel smrt. Popravdě tvůj plán s výbušnými krystaly v jídle nehodlám použít, ale i tak by mi výtah mohl dobře posloužit. Ale kuš, jako jasně, máme boží dech, jo, ale kdyby to selhalo náhodou, nevíte, že jo, tak plán B, a není špatný, akorát najít nějaký jídlo. Existují nějaké mapy toho Krugelova bludiště? Ne, jen Krugel zná. Jak v něm jenom najdu cestu? Je způsob. Opravdu? Příběh Reula. Neznám vaše zkazky. Řekneš mi o Reulovi? Kost v Lebezni. Řezby příběhy. Ty řezby jsem tam zahlédl. Jak tam ale najdu ten správný příběh? Reul znamenat sova. Dobře, zkusím jeho příběhu porozumět. Děkuji ti. Příběh sovy. To bude hodně epický. No tak jo, zajdeme se tam podívat, ale ještě nás zajímá ten lektvar tady, ten smrad. Nač máš nad postelí tadyhle tu nádobku, co tak pronikavě voní? To kamimiky. Pomáhat usnout. Já lépe spát. Já pak silná. Aha, myslíš, že bych si mohl trochu z toho lektvaru vzít? Mít pálenka. Já dobře spát i tak. Ty vezmi kamimiky. Já slabá. Odpočívat. No, hele, tak jo, já si to vezmu. Půjčím si ho. Takže je to vlastně takový uspávadlo. Aha. Devský driák z kdo ví čeho. Prý pomáhá usnout. Nechám jí spát. Teď se s ním nemám o čem bavit. Jo. Půjdeme se podívat nahoru a do toho chrámu na ty obrázky, na tu sovu. A mezi tím budeme vymýšlet, jak bychom mohli obstarat Krugelovi jídlo. Možná, že mě začíná ďábelský plán přímo teďka napadat. Je to teda výjimečně kruté, ale to víte, no, když jdete na takovýho kruťáka, jako je Krugel, tak potřebujete krutej plán. Ale ještě s tím chvilku počkáme. Zatím se půjdem podívat nahoru na tu lebku. Tak se podíváme na ten příběh sovy. To bude někde tady. Zkusím tam najít příběh uvedený obrázkem sovy. Tady je to. Příběh se sovou na začátku. Dál je nějaký dév s oštěpem a vedle něj stojí medvěd. Čáry přesně značí nejspíš sněhovou bouři. Vpravo od bouře je vesnice a v ní medvíďata. Na dalším obrázku je dév ve vesnici a medvěd. Nebo tedy spíš medvědice, olizuje svoje mláďata. No, to je hezký. A jakou roli v tom hraje ta sova? Myslím, že ten příběh o Reulovi vypráví o tom, jak ho medvědice provedla sněhovou bouří až do bezpečí vesnice, kde měla svoje mláďata. Mateřský instinkt jí vedl i tehdy, kdy nebylo vidět ani na krok. Aha, to je zajímavý. No, tak jako jasný, tenhle ten příběh, to si budu pamatovat. Takže někde tady nahoře by snad měla být ta páčka. Dévčina soukromá páčka od výtahu byla přesně tam, kde říkala. No, vydá. Je to malá kůstka s vyřezaným závitem. Měla by ovládat výtah. No, tak doufejme, že na to bude stačit. No a pojďme do té pukliny tamhle. Protože náš ďábelský plán brzy začne. Jak projít bludiště? Není to snadný. A v rámci poznámky pod čarou si můžeme říci,
že není možné, aby ho hráč prošel takhle, jak je, jen tak. Protože i když se dostane jakoby tam, kde to bludiště končí, tak právě v ten okamžik se Olaf rozhodne, že už tam nebude dál bloudit a vrátí se zpátky na začátek. Takže nejde to řešit tak, že tu cestu opravdu prostě najdete sami. Musíme na to jít jinak. Tamhle je ta kočka, že jo? Tak můj plán, ďábelský plán. Chytíme kočku. Mohli bychom jí dál krmit masem nebo rybama a k ničemu by to nebylo. Ale my máme to uspávadlo. Můžeme to dát do ryby nebo do masa. Je to vlastně jedno, tak já nevím, tak kočce by asi víc chutnala ta ryba, že jo, ale tak tu si necháme a dáme to do masa. Trochu maso dochutím. Po pár soustech člověk usne jako mimino. No, doufejme, že kočka taky. Nabídni si, Číčo, tohle ti bude moc šmakovat. A je to. A už spí. Kočka usnula. Vezmu si kočku k sobě i z koťátky. Možná mi tu budou v něčem užitečné a když ne, zase je sem vrátím. Tak, a teď koťátka. Dám je do toho košíku, co jsem našel v chýši. No, vida. A je to. Ještě, že máme ten košík. 4 roztomilé chlupaté koule tulící se ve spánku k sobě. Naštěstí ta malá krvelačná bestie ještě pořád spí, jinak bych už měl hruď samý šrám. Můžeme jít dál? A teď můj ďábelský plán přichází. Je to vlastně podobný jako v té slavné pohádce s tím vlkem, jo? To budete znát. Takže, uděláme to takhle. Rozpářeme kočku, její břicho. Dovnitř dáme ty výbušní krystálky a pošleme to výtahem Krugelovi. Ten tu kočku sní, ale jak to bouchne, tak bouchne i on a je to. Vítězství, hurá a můžeme domů. Je to geniální plán, že jo? No, ty pohádky dokážou tak inspirovat. To ať mi dřív ruce upadnou, než abych udělal něco takového. Tak nic, no, tak... Ještě bychom mohli... To je ale ovšem mimořádně kruté. Slyšel jsem takovou hloupou pověru, že pokaždé, když zabijete koťátko, bohové sešlou na zem nového výběrčího daní. Zní to sice jako nesmysl, ale co kdyby. Ostatně, zlo vždycky plodí ještě větší zlo. Navíc bych žádné kočce nikdy neublížil. Mám tahle zvířata rád. A sakra. Novej výběrčí daní? Ubohu, no to snad ne. Tak plán končí jako lidi. Tohle to nebudeme riskovat. Nemůžeme být vůči světu tak krutý a seslat mu dalšího výběrčího daní. To je vyloučený. No vidíte, prostě to celý ztroskotalo. Takže musíme vymyslet jiný plán. Možná se budeme přeci jenom řídit tím příběhem o té sově a medvědici. Jak to ale udělat, abychom... No protože ta kočka možná ty mláďata dokáže najít, ale když je máme u sebe v kapse, tak... Zvířata mají skvělé instinkty a kdybych dal kočce důvod běžet na druhý konec bludiště, mohla by mě jim provést. Jak jí ale přesvědčit? Jo, ale my víme, že ten výtah bez pochyby končí přímo u Krugela.
Jo, možná tam někde sedí na nějakým ledovém trůnu a po pravici má výtah. A když to cinkne, tak mu přijede nějaký oběd. Tak on to otevře, fáhne tam rukou, vezme to a normálně začne jíst, ani nemusí vstávat. To znamená, že by nás to bez pochyby dostalo rovnou tam. Problém ovšem nastane, pokud ty koťata sežere. No, budeme doufat, že se to nestane. Spí a zahřívají se navzájem. Budou v pořádku. Sakra. Když to tady vidím, jo, výtah a ta miska, vypadá to, jako bychom tam dali mísu s gulášem. Opravíme to? Sedne tam jako ulitá. Páčka ovládající výtah. Tak, a jedem. Šťastnou cestu. Chudinky. No jo, a je to. Tak, a teď vypustíme kočku. Tak běž, Číčo, najdi svoje mladé. No jo, půjdeme po stopách. Ještě, že tu nefouká vítr. Takhle tu stopa zůstane dost dlouho na to, abych mohl kočku sledovat. A nebo půjdeme po svých. Co kdybychom třeba šli někam jinam? Ztratil jsem stopu. Vrátím se na začátek bludiště a zkusím to znova. Takhle bych tu zase jen bloudil a na to nemám čas. No tak jo, raději půjdeme po stopách kočky. Měl bych si značit cestu, abych pak trefil zpátky. Nemůžu doufat, že tu stopy vydrží věčně. No, drobky z chleba by možná byly jistější, ale tohle taky není špatný. Díky ní najdu cestu zase zpátky. Aha. Takže tamhle. Tamhle je to, tamhle už je východ, haha. No, sláva. To je von. Tak tohle je tedy Krugel, řečený pán mrazu, šampion dévů, sněžný šajtán, jinak taky únosce bezbraných dívek a osina v mém zadku, osobně.
Vypadá to, že je něčím zaměstnán. Tím lépe. Mám výhodu překvapení. Bezva. Vletíme na něj a dostaneme ho, aniž by to vůbec čekal. Ale nejprve, tady je nějaká divná kostka. To je ale zvláštně tvarovaný kus ledu. To teda? No nic, necháme ji na pokoj. A tady na zemi je šutrák. Kousek ulomené skály. Kámen téhle velikosti je tu nejspíš velká vzácnost. Jo, je to bezvadný kámen, takovej jakože hodně placatý a tak. Mimochodem, kdybychom se teďka rozhodli, jakože odejdeme. Tak se vlastně automaticky přes to bludiště vrátíme až sem. Takže už není potřeba ho znova procházet. A to je dobře. No, půjdeme na něj. Co to tam ten mizera provádí? Nemůžu se dočkat, až se ho zeptám osobně. Jdem na něj. Co to tam ten mizera... Ale jo, to už jsme slyšeli. Jdem prostě na něj. Tak pojď. Kočka. A je po překvapení. To byl Ofox. Ten mizera míří dobře. To sice jo. Proč mi ukazuje záda? Přece musel vidět, že se netrefil. Tohle je až moc chladnokrevné i na někoho, jako je Krugel. Něco chystá. No právě, je to divný. On přece poznal, ne, že nás to nebacilo. A stačili jsme uskočit. Jsou na něm nějaké runy. Jestli je čtu správně, stojí tam Posel smrti. Příhodné jméno pro klacek určený na rozbíjení hlav. To je dobrý jméno. No jo, tak... Tak ale teďka, počkat. On se vlastně připravil o svoji zbraň. Bude jednodušší ho dostat. Jdeme na něj zase. A sakra. Co to je? Jsou ostré jako kočičí zuby. Propíchnou mi nohu jako nic. No tak... To neprojdem. Budeme to muset odsekat nožem. Zkusím jich pár odřezat. To není jen tak nějaký led. Ostny jsou strašně pevné, nožem je neodsekám. Zatraceně. No ale máme ten artefakt, boží dech. Dal nám tak strašnou práci ho získat. Možná, že konečně nadešla jeho chvíle. Ať ukáže, co v něm je. Nic to s nimi neudělalo. Ale no tak. Asi to není ten správný cíl pro tuhle tu zbraň. Tak... No, máme ještě ty výbušní krystaly. Honem rychle pryč, za chvilku to bouchne.
Tak to se tedy moc nepovedlo. Mělo mě to napadnout. Tyhle krystaly se používají na trhání skal a ražení štol. Takhle na volném prostranství se jejich síla nemá o co opřít. Vypadá to, že pár ostnů se výbuchem přece jenom utrhlo. Vezmu si je. Máme 4. Jsou z neobyčejně pevného ledu a špičky mají ostré jako jehly. No je to pěkný, ale už mi došly nápady. Žádnou další zbraň, kterou bychom mohli na ty ostny použít, už nemáme, tak co teď? Možná bychom tohle dokázali nějak obejít. Možná kdybych tam vyšplhal, mohl bych pak přelézt přes skálu a ostny tak obejít. Ten ledový sloup vedle by se k tomu hodil, ale vypadá to, že je úplně hladký. Je úplně hladký, takhle po něm nevyšplhám. Podívám se na něj blíž. No jo, hladké je, ale počkat. Ne, tak úplně. Žíla v ledu. Takové vznikají, když led nezamrzá rovnoměrně. Na pár místech se žíly kříží. To by mohla být slabá místa. Třeba bych si tam mohl vysekat uchyty na šplhání. Vidíte, ty 4 oči? To znamená, že máme jenom 2, ale díváme se na 4 místa. Zajímavý místa. Tady to bylo, tady, tady a někde tady dole. Zde se kříží 2 žíly. Led je zde nejslabší. Bezva. Ale co s tím? Zde se kříží 2 žíly. Led je zde nejslabší. Rukou nemáme šanci, ale možná bychom to mohli nějak vyškrábat nožem. Led je tu sice oslabený, ale pořád je dost pevný. Vysekat v něm pořádný úchyt nožem by trvalo moc dlouho. Sakra. Je moc malý na to, aby se dal použít při šplhání jako úchyt. To není dobrý. No ale když už, tak bychom mohli vysekat tyhle ty díry i do těch ostatních. No, a co teď? Mohli bychom tam zkusit zarazit ty ledové ostny. Sedí tam dobře, jenom by ho to chtělo zarazit hlouběji do ledu. Jeden z krůgelových ostnů. Drží ve výseku jen tak, tak. Rozhodně ho ještě nemůžu použít jako opěru. No, to asi ne, ale tak... dáme je i na ty ostatní místa. Možná bychom to mohli něčím zatlouct. Víte, jako hřebíky. Máme ten placatý kámen. Teď už je tam fest. No, dobrý. Jeden z krůgelových ostnů. Drží pevně, teď už se o něj můžu opřít. Abych ale vyšplhal až nahoru, potřebuji víc takových úchytů. Tak pracuje se na to, jen klid. Tak, a můžeme nahoru. Je, tady jsou nějaký ryby. A tučňák. Další z těchto zvláštních ryb. Krugel má vyvinutý smysl pro pořádek. Jsou seřazeni podle velikosti. Je to další věc, která z nás dělá přirozené nepřátele. Ali je vždycky říká, že to nejhorší, co mi může udělat, je uklidit mi ve světnici. Jo. Krugel je evidentně v pořádku, milovnej, ale my oproti tomu jsme totální prasata. Takže to z nás dělá ty nepřátelé. Zalití v ledu vydrží Krugelovi dlouho čerství. Má dobrý. A jak je vidno, tak si dává i tučňáky.
Tučňák s něčím, co vypadá jako červený klobouk? Divné. To jsou věci. Je zmrzlý. Tak, obejdeme to a dostaneme se... Mor, aby to spral. Tady jsou ty ostny taky. Tak jako tak bych ale odtud až na druhou stranu nepřeskočil. Budu muset najít jinou cestu. No, tak se tam nedostaneme. Stejně ostré a stejně pevné jako ty dole. To nemá cenu něco zkoušet. Krucinál. No jediné, co tu ještě je, je ta velká ledová kostka. Možná bych s ní mohl rozdrtit ostny. Zkusím ji schodit dolů. Přece není zas tak těžká. Vypadá to, že je přimrzlá. Jo. A má tu bezvadnou značku. Jasně. Krugel to používá na mražení ryb. A jak je vidno, tak jenom špičková kvalita, to se ví. Tak proto tu ta kostka je. Krugel si v ní uchovává rybí maso hezky čerstvé. Takové mřenky vychrtlé, jak můžou stačit obrovy. Jo, divím se, že tu nemá alespoň velerybu. Hele, tady nějaká škvíra. Kostka je přimrzlá jen v rozích. Kdybych zde něčím šikovně zapáčil... Dobrý nápad. Třeba nožem. Nechci si ho zlomit. Aha, tak to nebyl dobrý nápad. Ale možná bychom tam mohli strčit další výbušný krystal. Jen doufám, že takhle vtěsnán do skuliny bude mít krystal větší sílu, než když jsem to zkusil na ostny. A teď honem pryč. No páni, v těch malých krystalech je obrovská síla. No teda, když se správně použijou... Akorát si říkám, že tomuhle trvalo nějak dlouho, než explodoval. Taky každý má jinou barvu, takže možná, že i na tom nějak záleží. Ale hlavní je, že kostka je dole. Jsou v ní ryby, které Krugel zalil do ledu, aby mu vydrželi čerstvé. Nechám ji zatím tady, než ji budu potřebovat. No, a máme ji v inventáři. Je velká, těžká a naštěstí i kluská. Jinak bych s ní nehnul. Je to vlastně Krugelův mrazáček. Takže zkusíme to přivalit tady k těm ostnům. Zkusím je rozdrtit kostkou. Velká a těžká je na to dost. Cené ostny. Jsou moc vysoké a pevné. Kostka se o ně vždycky zarazí. Co teď? Kruciš, jak to zvednout? Moc jsem si s ní nepomohl. No tak, musíme pořádně zabrat. Takhle to nepůjde. Ne, nejde to, je to marný. Ale počkat. No, to už bude po čtvrtý, co je využijeme. Fungovalo to už jednou, třeba bude zas. No ty vado, to se povedlo. Překáží mi v cestě. No to nějak přelezem, nebo odtlačíme pryč. Ale povedlo se.
Tak je to nakonec přesně tak, jak praví dobrodruhova příručka od Cecila Lamače Čepelí. Žádné pořádné dobrodružství se bez šoupání nejrůznějších kostek, beden nebo sudů prostě neobejde. Tak, tak, tomu se nedá vyhnout. Napadá mě, že bychom si možná mohli vzít ten ký, ale on je v tom ledu asi hluboko zaražený, takže to nepůjde. Wow, to je hlava Krugela. Vypadá to, že má otevřenou tlamu, možná tam něco je. Ale teďka můžeme jenom nahoru. Rovnou se mu postavit. Myslím, že je ten správný čas pro pár kapek pripogany na lektvaru. Buď mě to rozehřeje a ochrání před Krugelovým mrazivým dechem, nebo mi to propálí žaludek. To by byla hloupá smrt, když už jsem se dostal tak daleko. Chtěl jsi mě, tak jsem tady. Tak pojď. O, moc mě mrzí, že jsem ti zničil tvůj krásný... Co to vlastně bylo? Určitě nic dobrého. Tak, obludo, ukaž, co v tobě je. Jdeme na to, teď promluví naše moc. Au, sakra, co to je? Jestli s ním rychle něco neudělám, tak zmrznu. Pozdě. Ale naštěstí máme ten lektvar. No jo, ten nás chrání. Krystal je dutý od spodu až nahoru. Ale on to zkusí vytvořit znova. To odrazí rovnou pryč. A teď na něj. Už přece vím, že to na něj nezabírá. No jo, ten boží dech na něj... zase v ledu. Ten na něj prostě nefunguje. Tamhle nahoře je spousta rampouchů. Vypadají, že každou chvíli spadnou. Bohoda, aby tak spadly Krugelovi na palici. To by nám dost pomohlo. Skočíme na něj s nožem. A tělo z ledu. Ale ne zase v ledu. No jo, s nožem na něj nemůžem, to je jasný. Tak mu tam hodíme krysta. Neublíží. Marná snaha. Ale tamhle nějaká díra, to je zajímavé. Krystal je dutý od spodu až nahoru. Ale tam to hodit nemůžeme. Jenomže to prostě nestačí. Tímhle dokážeme akorát odrazit ten útok. A co kdybychom to použili tamhle na ten otvor?
Ani to moc nezabírá. Taky bychom se mohli sebrat a radši zmizet. Tohle nevypadá dobře. Raději ustoupím. No, ten souboj jako nevychází úplně podle plánu. On nám nemůže ublížit, protože máme ten lektvar. Ale my nemůžeme ublížit jemu, protože ten boží dech přímo na něj prostě nezabírá. Musíme se tam vrátit a vymyslet něco novýho. Tak pojď, další kolo. Musíš se víc snažit, brachu. Ten tvůj vánek mi sotva pocuchal vlasy. Začneme už bojovat, nebo si chceš ještě hrát? Nekoukej už na mě, táhne ti zuby jako z chléva. Co se děje, Rambu? Dochází ti den? Neměl by ses přepínat, máš takovou nezdravou barvu. Teda minuto nandáváme. Víc už nesvedeš? Začneme už bojovat, nebo se chceš ještě hrát? Jenom, že tímhle ti ho asi nedostane. A už se začínáme opakovat, takže by to chtělo opravdu něco províst. Zatraceně, těsně vedl. Ale bylo to dobrý. Jakmile se to začalo chvět a my to použili, ten boží dech, tak jeden z těch chvějících se rampouků spad. Tímhle jsem se netrefil, snad příště. Hluboká a dlouhá. Čas něco vymyslet. No, jak ti je v ledu? Nic moc, co? Ale on to dokáže rozbít, takže nám to akorát poskytne trochu času k dobru. Malou post. Jo no, na tu prasklinu ten požitek prostě nezabere. Ale možná vymyslíme něco jiného. Počkej, já ti s tím ledem pomůžu. A jeden červený pro tebe. Táta mi jednou říkal, kolikrát mu tenhle nepochopitelný padoušský zvyk stát na tom nejhloupějším možném místě zachránil život. Musím říct, že asi opravdu nepřeháněl. No ne. Nečekal jsem sice, že Krugela ten pád zabije, ale ani to, že se probere tak rychle.
Musím najít Ereu, než si sem pro mě Krugel dojde. Na podruhé bych už nemusel mít to štěstí, aby se postavil na tak příhodné místo jako posledně. Vypadá to, že ještě není po všem. Ale možná bychom dokázali nějak najít princeznu a utéct, nebo tak. Krugel se dole už brzy zase vzpamatuje a pochybuji, že ho dokážu srazit znovu. Musím osvobodit Ereu, dokud mám šanci, a zmizet s ní odtud. Jo, dolů už rozhodně nepůjdem. Ale ta jeskyně pokračuje někam tamhle. Je tu nějaká socha a zrcadlo. Je to zrcadlo a je černé? Je to černé zrcadlo. Černý zrcadlo? Kdo to kdy viděl? Divný věci. Ale to je přece Ereo. Co ti to ten ničema udělal? Co teď? Co zde zmůžu bez magie? Možná, že... Snad se tohle Alie nikdy nedozví. Jestli je ale pravda to, co se povídá v legendách, tak by jeden polibek mohl Ereu probudit. Za pokus nic nedám. Jeden polibek a... Ty jeden pitomče, co to tady vyvádíš? Zachraňuju tě přece. Cože? Zachraňuješ? Mě? Víš ty vůbec, co jsi udělal? Probereme to později, teď musíme zmizet, než se Krugel vzpamatuje. Vzpamatuje z čeho? Co jsi mu k čertu udělal? No, schodil jsem ho dolů. Cože? Leží tam dole v sále? Rychle, musím za ním. Já pořád nechápu. Kdo to tam u všech všudy je? Zdravíčko, Olafe. Pripogala? Pripogala. Ty ji znáš? Jistě, že ji znám. Ale jak? Je pryč. Krugel! A brak! Prober se! Řekneš mi už konečně, co se tu sakra děje? Jdu za ním dolů. Už žádné další hlouposti, pěkně prosím. Spackal si to víc než dost. Vzala to? No samozřejmě, co taky jiného. Musíme ji zastavit. Ty tam, hrdino! Oh, jaká čest, že jsi si mě konečně taky všimla. Krugel je zraněný a já musím udržovat kouzlo proti otevření portálu, jinak půjde všechno k čertu. Zkus být pro změnu trochu užitečný a pomoz nám zastavit tu starou mrchu, než se dostane s Vamorským poutem pryč. Krugel ti vysvětlí, co a jak. Co mi ten přerostlý rampouch tak může vysvětlit? Vždyť jen pořád řve a nerozumím mu ani slovo. Pravda. Teď už mu rozumět budeš. Zařídila jsem to. Takže teď je z tebe kouzelnice. To není zdaleka jediná věc, kterou jsi nevěděl. Já ale nemám čas zabývat se tvojí nevědomostí. Musím zpátky nahoru. Krugel ti řekne víc. Doufám, že mě nesklameš. Cože? Co to jako plácá? O co tady jako jde? A proč musí používat teleport, když tamhle jsou schody? Nejdřív bych rád zjistil, co se tu vlastně děje a jak to tak vypadá. Je Krugel jediný, kdo mi to může vysvětlit. Tomu se chce jenom těžko uvěřit. Musel si pořádně natloust, když jsem ho srazil sem dolů. Co tva stojí?
tak tedy promiň, že jsem tě schodil. Promiň. A štěpacím kijem, tak si budem kvit. Nevyhrožuj, když sotva stojíš na nohou. Co kdybys mi raději řekl, co se tu vlastně děje? Nejspíš budu muset. No tak to vyklop. Já mám totiž takový pocit, jako bychom něco strašně zvorali, ale opravdu děsně. Proč je na mě Erea tak naštvaná? Co jsem provedl? Přerušil jsi můj rituál, který měl zničit Vamorské pouto. Jo, no tak díky za vysvětlení. Pořád ničemu nerozumím. Hádám, že si tedy Ereu neunesl. Tak tohle ti pripogala nakukala, hlupáku. Erea za mnou přišla sama a donesla mi Vamorské pouto. Dokonce mi slíbila pomoc při jeho likvidaci. Proč by něco takového dělala? Dobře víš, že její otec nařídil vraždu mého bratra Ariocha. To ano, ale... Na rozdíl od tebe ji napadlo, že se zachová civilizovaně a nabídla mi odškodnění. Má v sobě víc slušnosti a cti, než kdy budeš mít ty. To tvůj otec mého bratra zavraždil a ty jsi dnes dokázal, že jdeš v jeho stopách. Táta draka Ariocha zabil, protože vypaloval naše vesnice. Postavené na jeho půdě. To, že jí zabral násilím, neznamená, že má na ní nárok. A už vůbec mu to nedává právo sežehnout tolik lidí. Bratr byl trochu... Horká hlava? To si dovedu představit. Byl to můj bratr. Mezi námi dvěma proto nemůže být nikdy mír. Myslím, že příměří pro tuto chvíli úplně postačí. Jo. No jo, ale možná, že ten drak měl nakonec pravdu. Když to byla jeho půda, tak ty vesnice tam neměly co dělat. Tak je prostě spálil. A ty lidi tam taky. A co je to Vamorský pouto? Co je to Vamorské pouto? A proč ho Pripogala tak moc chce? Asi bych měl začít od začátku, abys to všechno pochopil. V zemích lidí kdysi stálo mocné město Tor. Jeho obyvatelé mohli... Hej! Zbláznili jste se? Nechte si ty pohádky na později, teď máte práci. Jistě, vaše veličenstvo. Bude ti muset stačit stručná verze. Pripogala chce Vamorské pouto, kouzelný amulet, na který nemá právo. Musíme ji zastavit. To je na mě stručné až moc. Jestli chcete moji pomoc, musím vědět víc. Zatím to totiž vypadá, že mě chcete využít zrovna tak, jako to udělala už Pripogala. Vamorské pouto je amulet, který má moc ovládat titány. Já ho chci zničit, ona s ním chce zotročit můj národ. Už v tom máš jasno? Proč by Pripogala něco takového dělala? Síla titánu kdysi zničila město Tor, a tak doufá, že by ho mohla i znovu postavit. Proč? Je to její domov. Tisíc let se učila potřebné magii, hledala pouto a doufala. Ona je tak stará? To přece živá voda. Takže ty ruiny u nás doma... jsou zbytky Toru. Pripogala musela živou vodu použít už tolikrát, že na ní působí jen krátce. Nemůže se moc vzdalovat od pramene. Tak proto přišla za mnou. Potřebovala, abych s tebou bojoval a oslabil tě. Říkala, že tu má své špicly, takže moc dobře věděla, kdy se sem má přenést a ukrást ti amulet. Konečně si začal používat taky mozek. Proč tví předci vlastně zničili Tor?
Titáni byli otroci Toru, jeho armáda i pracovní síla v dolech a na stavbách. Museli plnit všechny rozmary vládců města, protože byli pod vlivem Vamorského pouta. Jednoho dne se ale z kouzla vymanili a město zničili. Byl jsi u toho taky? Ne. Já se narodil už jako svobodný titán a nedovolím, aby ze mě Vamorské pouto udělalo otroka. Aha. Teď už to konečně chápu. Takže vlastně jsme celou dobu Vavola. A ona nás akorát využila. To snad ne. Jak teď ale Pripogalu chytíme? Vždyť už si určitě dávno otevřela portál domů. Dokud má pouto u sebe, nemůže použít žádný portál. Erea na něm drží ochranné kouzlo. Nemůže ho dokonce ani na chvíli odložit. Erea by amulet hned přenesla k sobě. Takže Pripogala musí až domů po svých? Ne. Stačí dostat se ven. Erejno kouzlo tak daleko nedosáhne. Musí ale nejdřív projít mým bludištěm a to je bez mapy těžké. Bojím se, že mapu nebude potřebovat. Jak to? Dělal jsem si cestou sem značky. Aby tě čert spral. Kolik máme času? Může být už v půlce cesty. Za mnou je malá místnost. Najdeš tam ovládání obou dveří, co jsou dole. Zavři malé dveře vlevo, počkej, až Pripogala vyjde z bludiště a zavři za ní i ty druhé. Až bude v pasti, vymyslíme, co dál. Na co čekáš? Pohyb! No, je to dobrý plán a hele, nejsem si jistý, jestli ty malé dveře půjdou zavřít, protože my jsme je vlastně podepřeli. My je tam držíme otevřený, tu věcí z lodi. Ach jo, my jsme prostě zvorali úplně všechno, co se dalo. Můžeš mi zopakovat ten svůj plán na zastavení Pripogaly? Zavři menší dveře, počkej, až Pripogala projde velkými dveřmi a pak je za ní zavři taky. Použij k tomu páku v místnosti tady za mnou a hlavně si pohni. Jo, jo, a můžeme se na to ptát znova a znova, ale už to bude stejné. Radši mu nebudeme říkat, jak to s těma dveřma vlastně je, ještě by nám urazil hlavu. Ale půjdeme se ještě podívat nahoru na tu Ereu. A hele, už tu není. Asi se vrátila do jeskyně. A tady je, takže v tomhletom stavu udržuje to kouzlo. To pouto s tím Vamorským poutem. Aha. Je v nějakém druhu magického tranzu. Teď, když už to vím, nechám jí raději být. Taková to byla milá dívenka, když jsme byli malí. A taková z ní vyrostla panovačná potvora. Tak, tak. Radši ji necháme na pokoj. A takhle skamenělá se mi líbí nejvíc. Půjdeme se ještě podívat sem do toho hlavního sálu. No jo, tady je ten jeho kyj. Vypadá to jako by upad. Vypadá to, že když Krugel spadl, byla to taková rána, až to kyj vyvrátilo z ledu.
Nebo jsou spolu nějak propojeni? Těžko říct, je to ostatně magická zbraň a u těch jeden nikdy neví. Mohl by se hodit, ale zatím ho nechám tady. Je to pořádný kus dřeva a nemá smysl se s ním tahat, dokud ho nebudu opravdu potřebovat. Jo, ovšem takovej kýj, navíc magický, se může hodit. Krugelova kouzelná zbraň. Těžko říct, co všechno dokáže. Tak je celkem smutný, že těch krystálků už nemáme moc. Po tom našem posledním použití už to jsou jenom zbývající krystaly. Moc mi jich už nezbývá. No jo. Kdybychom šli tudy dál do bludiště, tak bychom vlastně mohli tu Pripogalu dohnat. Cesta bludištěm je dlouhá a dokud nemám plán, nemůžu si takovou ztrátu času dovolit. Zůstanu tady a zkusím něco s Rampouchem vymyslet. No jo, jenomže ten Rampouchův plán, mám takový tušení, že slže. Naší vinou. Takže tady se to má nějak ovládat. No. A jo? Hele, to je ten výtah. I s košíkem. Koukám, že kočka nelenila a odtáhla koťata z košíku někam pryč. Snad se na mě moc nezlobí. Dám košík pryč, ať tu zbytečně nepřekáží. Horní část výtahu. Je zdobenější než ta dole a ovládací páka je mnohem větší. Není divu. No, mohli bychom zkusit, jestli to funguje. Jo, jasně. No jo, výtah jede, ale to nám asi nepomůže. Ale ne, úplně jsem zapomněl, že jsem menší dveře podepřel váhadlem. A máme po plánu, měl bych to říct Krugelovi. No jo, nějak jsme to zvrtali. Soustava krystalů přenáší odraz ze spodní místnosti sem nahoru. Možná je v tom i trocha magie, kdo ví. Pozitivní je, že tam Pripogala ještě není. Ale to nám asi nepomůže. Možná by ale stačilo zavřít ty velké dveře, ne? Poradíme se. Zavřel jsi už východ ven? Ne, malé dveře jsou zablokované. Zablokované? Jak to? No, vlastně jsem je zablokoval já sám při cestě sem. Pitomče. Musel jsem. To, že ses narodil, byla špatná zpráva pro svět. Že jo, no taky si to začínám říkat. Totiž na co šáhneme, to zvořem. No tak ale zavřeme alespoň ty velké dveře. Co kdybych prostě zavřel velké dveře, ještě než Pripogala vyjde z bludiště? Skvělý nápad. To se pak jen vrátí sem a oba nás promění v něco teplomilného. Může mi překvapit u vchodu do sálu. Je to čarodějnice. Tu nemůžeš jen tak překvapit. Navíc teď nemůžu bojovat a ty pro ní nejsi soupeř. Tebe jsem v souboji porazil. Blázne, to nebyl žádný souboj. Kdybych kvůli rituálu nemusel stát na tom hloupém místě, bylo by už po tobě. Ale dost žvanění. Musíš se dostat před Pripogalu a uvolnit dveře. To se snadno řekne, ale jak to mám stihnout? Je tu druhá cesta do vesnice, mnohem kratší než ta bludištěm. Kde? Za tímhle schodištěm najdeš chodbu. Jdi rovně, nikde neodbočuj a dostaneš se ven. Cesta k vesnici je pod srázem. Tak moment, jak vysoký je ten sráz? Jdi! Hele, tak jo, já to teda zkusím, jo? Nemám teď na řeči čas. Musím předběhnout Pripogalu. Na to nemám čas. Pripogala může každou chvíli vyjít z bludiště. Právě.
Teďka se nám už ani nechce chodit nikam jakoby jinam. Jenom přímou cestou měl by být někde tamhle. Jo, je tam. Přímou cestou k těm dveřím. Jakákoliv odbočka, třeba tam nahoru, nebo do chýše. A to nemám čas. Pripougala může každou chvíli víc z bludiště. Prostě není čas. Ale opravdu ta tajná cesta vedla až sem, to jsou věci. Tak honem, musíme si pospíšit, vidíte jak pospícháme? To je rychlost. No jo, tak ale to víte, jako běhat tady na ledu, to je o tom uklouznout a natlouct si. A to bychom nechtěli. Takže radši s rozvahou a snad to stihnem i tak. Stihli jsme to, ještě tu není. Vypadá to, že jsem to stihl. Rychle pryč s tím vahadlem. Olafe, jak jsi se? Tak to tedy ne! Myslíš, že tohle mě zastaví? Bravá! Musím zpátky za krůbelem a vymyslet, co dál. Budeme mít štěstí, když dveře Pripogalu zadrží alespoň hodinu. No já nevím. Vypadá to, že se tam dost jako zlobí. Dveře Pripogalu dlouho neudrží. Musím rychle něco vymyslet. Jo, žádný krůgel. Musíme jej alespoň nějak zabrzdit, nebo tak. Teoreticky bychom mohli otevřít ty dveře. Ani náhodou. Jestli se Pripogala dostane ven, je se mnou konec. No jo, to není dobrý nápad. Pořád je tu naše vahadlo. Už jednou mi vahadlo posloužilo a myslím, že by mohlo zas. Do té doby ho tu ale nechám ležet. No jasně. Opřeme ho jako dodatečnou barikádu. Nesmysl. Jestli se Pripogala propálí kamenem, vahadlo ji nezadrží. Špatný plán. Zkusíme přijít s nějakým náhradním. Už to mám. Uděláme si smaženou rybu. Teď nemám čas na smažení pečínky. A tak zase nic. Tak taky jiný plán. No jasně, máme boží dech. Boží dech dveře skladí, ale nemůžu zde stát navěky. Kdybych ale do ledu před dveře zarazil něco dost pevného a těžkého, mohl bych na to připevnit boží dech a nechat ho foukat na dveře pořád. Jo, všimli jste si? Jak jsme si všimli toho ledu tady dole? Led jako je tenhle může být silný i stovky metrů. Nejspíš je to zamrzlé jezero nebo moře. No jo, ale jak tam udělat díru? Tedy mohli bychom s tím božím dechem to zkoušet na ty dveře pořád, ale výsledek je stejný. Schladí je to jenom dokavať to držíme. Takže musíme nějak vymyslet, aby to tady mohlo být trvale. Uděláme do toho ledu díru. Tohle nikam nevede, led je moc tvrdý. Není šance. Ta čepel chudinka to nezvládne. Ale možná bychom jí mohli trošku nažhavit. Nůž je rozpálený do běla. Možná jsme to trošku přehnali. Doufám, že nám ta čepel se nerozteče. Čepel nože je rozžhavená do běla.
To by mělo stačit. Jo, už to schladilo, ale hlavně máme díru. Podařilo se mi vytesat docela hluboko. Tak, a co dál? Jasně, strčíme tam to vahadlo. Postavím vahadlo do ledu. Je tam dost hluboko na to, aby bylo stabilní. Vypadá to dobře. Stojí pevně zaklíněné v ledu. Tak, a teď na něj dáme ten boží dech. Vahadlo je dobrý stojan, ale čím k němu boží dech připevnit? No jo, sakra, na to jsem nepomyslel. Musíme to k něčemu přivázat. No, k rybě asi těžko. Strašně blbě se na nich dělá úzel. Ale kdybychom dokázali rozříznout tu kůži na nějaký jakože pruh. No, vidíte. Nepáchnou o nic méně, než když byla kůže ještě v celku. Ale snad to bude stačit. Přivážu boží dech k vahadlu proužky kožešiny. Pevně zaklíněné v ledu. No, vypadá to bezvadně. Dívejte na to, haha. Není moc opotřebovaný, zřejmě to nestojí dlouho. Století, možná dvě. Jo, ale to komentujeme ten portál, ne ty samotné dveře, to už ani nejde. Doufejme, že takhle to vydrží. Ideální by bylo, kdyby se Pripogala na druhé straně nějak jakoby magicky vyčerpala, víte? Potom bychom na ní třeba mohli skočit, přepadnout ji a už by se nezmohla na žádný kouzelný odpor. Každopádně se teďka vrátíme zpátky a poradíme se, co dál. Kamenné dveře Pripogalu neudrží věčně. Musím rychle za rampouchem vymyslet, co dál. Přesně. Pořád platí, že nechceme jít nikam jinam, než rovnou zpátky. Pripogala je zavřená, ale snaží se propálit skrz dveře. Chvíli potrvá, než se dostane ven. Postaral jsem se o to. Tak jako o vše ostatní? Máme nejvíc pár minut. Schodíme jí strop na hlavu. Musíš mi ale pomoci a donést mi... Ne. Cože? Žádné zabíjení nebude. Nejsem vrah. Ty seš vážně idiot. Myslíš, že mi vrátí vamorské pouto jen tak? Musíme ji zabít. A já si to docela vychutnám. Zastavíme ji jinak. Možná přitom i tak zemře, ale dostane férovou šanci se zachránit. Já ten tvůj uhozený plán snad radši ani nechci slyšet. Pripogala se může portálem přenést pryč, jen když odloží pouto. Je to tak? Je. Ale k čemu nám to bude? Dáme jí na výběr. Buď se vzdá vamorského pouta a otevře si portál, nebo zemře. Ha, a jak ji k tomu chceš donutit? Máme výtah. Vede do místnosti, kde je zavřená. Zbyly ti ještě nějaké výbušné krystaly? Přesně na ty jsem myslel. Mám už jen dva a ty nestačí. Taky mám ale ještě její lektvar, který spaluje vše živé. Chceš použít její vlastní lektvar proti ní? Nádhera. Pořád si ale myslím, že by bylo lepší schodit na ní strop.
je to jistější. Já vím, ale jsem teď jediný, kdo může něco dělat. Takže to bude po mém. Hlavně to zase nespackej, skrčku. No, ten nápad se stropem se mi nezdá špatnej. Nechal bych si ho jako založní plán, jo? Ale ten nápad, kdy dostaneme jejím vlastním lektvarem, ten je ještě daleko lepší. Ale už máme teda jenom dva krystálky, i když to tak jako nevypadá, vidím jich tam hodně, ale tak dobrá, jenom dva. Taky tohle znamená, že kdybychom teďka chtěli jít do bludiště, tak vlastně nenarazíme na Pripogalu, ale na ty dveře. Bludištěm v tuto chvíli dojdu jen k zavřeným dveřím. Nic tím nezískám a ztratím fůru času. Špatný nápad. Jo, půjdeme se zaměřit na ten výtah. Nemám se s ním o čem bavit. A hele, podívejte, jak tam stojí, jak se snaží propálit ty dveře. Jenom tam tak jako stojí a vypadá to, jako by ten paprsek vycházel z jejího břicha nebo co. To je nějaký divný kouzlo. Dveře jí moc dlouho neudrží, musím jí nějak zastavit. Pripogalo, Pripogalo, ty stará čarodějnice. Věřil jsem ti, protože ti důvěřoval i můj táta. Zajímalo by mě, jak dlouho si tohle všechno plánovala. Ta zrádná mrcha se brzy dostane ven, jestli jí to nepřekazím. Jo, možná bychom konečně měli něco udělat. Už nás radši ani nenapadne použít tuhle tu páčku na otevření dveří. Ale tady je ten výtah. Dáme do něj tu lahvičku s lektvarem. Lektvar je v lahvičce neškodný. Tím na Pripogalu dojem neudělám. No jo, to by to musela všechno vypít a to asi dobrovolně neudělá. Tak tam dáme ty výbušní krystálky. Samotné krystaly nejsou pro Pripogalu hrozbou. Výtahová šachta je moc prostorná a většina výbuchů tak přijde vniveč. No jo, to taky není dobrý nápad. Ale oboje to jsou velmi mocné zbraně. Kdybychom je zkombinovali. Vložím Pripogalin lektvar do krabičky s krystaly. Ten výsledek bude ještě mnohem mocnější. Jak to bouchne, tak ten lektvar to musí rozbít a podívejte, jak stojí přímo před tím výtahem. Takže to stříkne rovnou na ní. To nebude mít ani šanci se schovat. Když krystaly vybouchnou, rozstříkne se lektvar na všechny strany a spálí vše živé. Nebezpečná věcička. Krystaly vybuchnou, rozbíjí lahvičku a její obsah vyšplíchne ven. Tohle už je smrtelně nebezpečná zbraň. Teď ten dáreček pošlu dolů. Co se to skra děje? Vypadá to, že výtah něco blokuje. Cože? No to snad není pravda, ještě jednou. Výtah je pořád zablokovaný. To snad není možný, takovej krásný plán. Takhle nebezpečná směs snad Pripogalu donutí vzdát se vamorského pouta a zachránit si holý život. Jo, ale jenom pokavať ten výtah pojede. No nic, můžeme to vzít znova zpátky. Ještě předtím ten výtah normálně fungoval, jak je to možný? Možná bychom to dokázali nějak uvolnit. Není to prostor, abych se kýjem rozmáchl. Navíc je na něco takového pro mě moc těžký. Dávat rány ale není jediná věc, co ten klacek umí, takže ho sem alespoň přitáhnu. No, vypadá to zvláštně. Krugelova kouzelná zbraň. Jsem moc rád, že jsem se jí pevně vyhnul a nemusel se s ní seznámit blíž. Jo, pusel smrti. Chtěl by toho nějak použít. Když už jsem ho sem pracně dotáhl, tak ho tu taky nechám. Hele, Borče, máme pro tebe
No, další zprávu. Zase je špatná. A navíc se ti rozbil výtah. Dneska nemáme svůj den. Co zase zbabral? Pripogala nějak zablokovala výtah. Nejspíš jí napadlo, že bychom ho mohli použít. Výborně! Tím je to vyřešené. Vrátíme se k mému plánu a schodíme jí strop na hlavu. Ne, to odmítám. Najdu způsob, jak tam dolů krystaly s lektvarem dostat. Už nemáme čas. Myslím, že ho ještě trocha zbývá a jak už jsem říkal, nejsem vrah. Jestli Pripogala uteče s poutem, budeš mít na svědomí víc životů, než si vůbec umíš představit. V tom případě mě už nezdržuj. No právě. Totiž ono to asi nebude moc mírumilovný, až bude mít armádu titánů. Ale máme tam ten ký. Potřebuji, abys svým kýjem vyčaroval ledové ostny jako předtím, když si ho po mně hodil. Proč? Co máš v plánu? Nemáme čas, prostě to udělej. Jak chceš. A je to. No, podíváme se, jak to dopadlo. Nevidím žádnou změnu. Ale jo, vlastně jo. Ten výtah se rozbil. Naštěstí ten můj bláznivý nápad s kýjem fungoval. Výtah je sice dál zablokovaný, ale co strčím sem, to spadne dolů až k Pripogale. No jasně, je to přece vertikální šachta, to znamená, že jí to spadne tam dolů. Výborně, hodíme to tam. Tak, nejdřív krystaly aktivuji a honem s nimi do díry. Udělal jsem, co jsem mohl. Během chvilky by krystaly měly... To doufám bolelo. Doufám, že Pripogala přišla k rozumu a přenesla se domů bez pouta. Půjdu se tam dolů podívat. No vlastně bychom ani nemuseli chodit dolů. Podíváme se tam na ten krystal, tam to bude vidět. Kam zmizel odraz na stěně? Musí to být kvůli tomu výbuchu dole. No výborně, to znamená, že vůbec nevím, jestli tam náhodou Pripogala ještě není. A jestli tam pořád je, bude ze mě škvarek v okamžiku, kdy tam vstoupím. Skvělé vyhlídky. Krucinál, to není dobrý. No jo, teďka to nezjistíme. Holt se tam bude muset zajít podívat. Pripogalin portál zmizel. Znamená to, že jsem jí opravdu donutil utéct pryč? Na jednu stranu je to úspěch, na druhou to ale znamená, že se domů budu vracet po svých. Ze všeho nejdřív ale musím vyzvednout vamorské pouto a odnést ho princezně. Jo. No, tak to nás čeká dlouhá cesta domů. Měl bych nejdřív vyzvednout vamorské pouto, než se tu budu jen tak procházet. Jo. Už zase se nám nechce jít nikam jinam. To je divný, že pokaždý si proto najdeme nějaký důvod. Tak půjdeme se podívat na ten výsledek. Mimochodem, moc bych za to nedal. Podle mě totiž ta device, se kterou jsme mluvili v chýši, byla Pripogalin špech. Protože ona přece chtěla Krugela zabít pomocí těch krystálků. Takže hádám, že pracovala pro Pripogalu.
Vezmu si boží dech zase k sobě. Takovou mocnou zbraň tu nenechám jen tak. To rozhodně ne, ale v inventáři už ho nemáme. No, na první pohled to vypadá dobře. Na dveře žádná síla nepůsobí. Tak je otevřeme pákou. No, dokonce i na druhý pohled je tam klid. Bohové, to ne! Co jsem to udělal? Ty stará čarodějnice, opravdu ti stálo za to tady umřít? No teda... Nezůstal po ní ani mastný flek. Jenom botičky a košile. A ještě to hezky doutná. To je drsný. Trpasličí krystaly výtah roztrhaly. Krugelovy dveře. Dalo mi docela práci dostat se za ně. Docela se jako divím, jo? Přeci jenom asi chtěl riskovat. Třeba doufala, že to přežije. A nebo nestihla otevřít portál a utéct. Pripogaliny střevíce. Ještě se z nich kouří zatraceně. Šaty nejsou živá hmota a tak vydrželi žár Pripogalina Lektvaru, i když jí samotnou spálil na trout. Kdyby tak tušila, že bude její záhubou, když Lektvar vařila. Inu, ne nadarmo se říká, že kdo s čím zachází... No, jako ten pohled na to je dost hrozivý. Ale taky je pravdou, že to byla hrozná bestie. A že kdyby to vyšlo, ten plán, tak to by mohlo způsobit spoustu a spoustu zla. Takže nakonec vlastně to dobře dopadlo, no. Ale ty botičky se sebou brát radši nebudeme. Je to solidní kus zlata. A má moc, kterou by žádný smrtelník neměl vládnout. To všechno pro tohle? Zanesu ho princezně a tím to snad už pro mě skončí. No, vzhledem k moci, jakou to má, tak asi chápu, že Pripogala byla ochotná riskovat až do konce. Tento amulet má prý moc ovládat titány. Krugel musí být opravdu zoufalý, když takhle riskuje a dovolí, aby se mi něco takového dostalo do rukou. Že bychom to zkusili použít přímo na něj? No, nejvyšší čas odsaď zmizet. Bude to chtít úklid, ale to snad Krugel už nějak zvládne sám. Takže se vrátíme a rovnou k němu. Pripogala je mrtvá. Jistě, že je mrtvá. Postarala jsem se o to. Máš amulet? Jak ses o to postarala? Ten amulet! Odpověz! Jak to se mnou mluvíš? Co si to dovoluješ? Jdi k čertu i se svojí výsostí. Pripogala je mrtvá a já chci vědět, proč, protože v mém plánu to rozhodně nebylo. Sledovala jsem tebe i Pripogalu a tak jsem ten tvůj plán mohla trochu vylepšit. Když pak Pripogala odhodila pouto a otevřela si portál, přesměrovala jsem své kouzlo z amuletu na ni, aby portálem nemohla projít. Krystaly s Lektvarem se postarali o zbytek. Stačí ti to tak? Proč ses do toho pletla zatraceně? Takhle máme Pripogalu na dobro z krku. Nakonec si byl alespoň trochu užitečný. Nemůžu uvěřit tomu, co slyším. Pripogala tě využila, aby se dostala až sem a sebrala vamorské pouto. Já tě využila, abych zabila Pripogalu.
O hrdinech se možná zpívá v písních a žijí v legendách, ale skutečný svět mění a řídí ti, kdo hrdiny využívají jako své nástroje. Asi jsem měl čekat, že nakonec vyrosteš ve stejného mizeru, jako je tvůj otec. Dej si pozor, jak o něm mluvíš. Ostatně ty se tomu svému podobáš také víc než dost. A teď dej vamorské pouto Krugelovi. Budíš. Mám už toho všeho dost a čím dřív to skončí, tím lépe. Díky, Skrčku. Máš záč, Rampouchu. Pripogala je mrtvá a moji pomoc tak už nepotřebuješ. Uznáváš, že jsme vyrovnáni, Krugele? Uznávám. Není mezi námi rozepře. Výborně. Až můj otec zemře, můžeš se vrátit do Greodenu. Přijď mě pak někdy navštívit. Myslím, že bych pro tebe našla vhodné uplatnění v odpovídajícím postavení. To je od tebe opravdu velmi štědré, princezno, ale to se nestane. Našel jsem si báječné děvče a budeme se brát. Kdo jednou uvykne životu mezi poctivými lidmi, ten se mezi dvořany už nevrátí. Navíc nemám rád, když někdo o mě smýšlí jako o nástroji. Jestli někdy změníš názor, víš, kde mě hledat. Měj se. Erea, kterou jsem znal, byla laskavé a milé stvoření. Znal jsi ji jako dítě, teď je z ní čarodějnice. Není tak mocná ani tak chytrá, jak si o sobě myslí, ale jednou nejspíš bude. Tak to vidíte. A ani tady není jenom dobro nebo jenom zlo. Ale spousta přetvářek, intrik, zákeřností a tak. V podstatě nás obě dvě pouze využili. Pro jejich vlastní cíle a účely. No, to je smutný. Co se týče našeho sporu? Jak už jsem řekl předtím, nemůže být mezi námi mír. Pokud trváš na souboji, jsem ti k dispozici hned, jak se uzdravíš. Nechci ale ani zabít takové mládě, jako seš ty. Není v tom žádná čest. Věřím, že Arioch by to viděl stejně. Takže naše příměří trvá? Do doby, než se naše cesty znovu skříží. Ty myslíš, že se ještě někdy potkáme? Doufám, že nepotkáme. Aha, rozumím a děkuji ti. Ani já s tebou už nechci bojovat. Jo, taky by bylo lepší, kdybychom se jako nepotkali už, no. Kámoši z nás asi už nebudou. Na to je poněkud pozdě. Ale když se do konce života nepotkáme a vyhneme se jeden druhýmu, tak to bude OK. Ale stejně je to divný. Jak může mít ledovej obr za bratra ohnivýho draka? Jak je vlastně možné, že tvůj bratr byl ohnivý drak? Led, co vidíš tady kolem, nenajdeš nikde jinde, než v těchto síních. Jsou to zmrzlé slzy bohů, které prolili v bolestech, když tvořili náš svět. To je zajímavé, ale jak to souvisí s mojí otázkou? Jen do takového ledu může ohnivá saň klást svá vejce, která by jinak schořela vlastním žárem. Když se pak drak vylíhne, jeho první výkřik vdechne život ledu, který vejce obklopoval. Tak se zrodí ledový obr. Arioch by proto byl nejen bratrem, ale i otcem. Stejně tak já jemu. Vaše rodinné sešlosti tedy musí být něco. No teda, to jsou věci.
Mluvil jsem ve vesnici s jednou starou dévicí. Ano? Říkala, že si jí zabil syna. Nikdy jsem žádného déva nezabil, ale vím, o kom mluvíš. Její syn mi chtěl sloužit, ale byl slabý a neduživý. Tak jsem ho odmítnul. Zemřel, když se pokusil sám ulovit ledního medvěda, aby na mě udělal dojem. Byla to dobrá smrt. To je od tebe trochu kruté, nemyslíš? Tady na severu si nemůžeme dovolit žádnou slabost. A co ty krvavé oběti? Tak se zbavujete slabých a nemocných? Jaké oběti? Co je to za nesmysl? U výtahu dole je velká krvavá skvrna v ledu. Připomíná to tam obětní oltář. To není zmrzlá krev, ale červené víno. Mám ho rád. Šaman je strašný nešika a rozbil už takhle spoustu čbánků. Ale device říkala... Nenávidí mě. Ubližuje tím ale jen sama sobě. Ostatní opustili, když jsem je poslal pryč kvůli Pripogale. Bude mít štěstí, když se dožije jejich návratu. Nepomůžeš jí? Postarám se, aby neumrzla, ale víc udělat nemůžu. Stejně by ode mě žádnou další pomoc nikdy nepřijela. Možná by udělal lépe, kdyby vyhnal. A navíc je to strašná notorička. Pořád jenom chlastá. Takže nám celou dobu jenom lhala. No jo, teda to jsou lidi. Ale pak máme ještě jednu takovou věc. Ten vrak na lodi, ten kapitán, je vlastně prokletej, protože... No jo? Považuješ pořád ještě Greodenské království za svého nepřítele? Sám si přece viděl, že jsme se s Ereou usmířili. Nemám důvod s její zemí bojovat. Můžeš to odpřísáhnout? Proč? Co je ti do Greodenu? Znám někoho, komu tvá přísaha velmi pomůže. Přísahám, že Greodenskému království ode mě nic nehrozí, pokud nezaútočí na mě nebo na zájmy, které chráním. To by snad mělo stačit. No, je nejvyšší čas vyrazit na cestu. Ledové pustiny jsou nehostinné místo pro někoho, jako si ty. Já vím, Pripogalin Lektvar mi bude chybět. I její portál. Pěšky mi to domů bude trvat nejméně půl roku. Než půjdeš ven, vem si jeden z krystalů nahoře, kde si předtím našel Ereu. Dokud ho budeš mít u sebe, nezmrzneš. Moje moc tě ochrání. Jsi velmi štědrý, děkuji. S Bohem, Skrčku. S Bohem, Rampouchu. Jojo, měj se. Nebudu ho rušit, už jsme si všechno řekli. Tak, tak. Potřebuji jeden z těch krystalů, o kterých Krugel mluvil. Venku je pořádná zima a ta kapka Pripogalina Lektvaru, co jsem vypil před soubojem, pomalu slábne. Takže dojdeme ještě pro ten krystal. No tak nakonec to nedopadlo úplně nejhůř, ale ani ne úplně nejlépe. Ale hold, prostě nemůžeme zachránit všechny lidi, který potkáme. Někteří si prostě koledují a pak dostanou to, co si vykoledovali. Ale je dobře, že pomáháme komukoli, to jen jde. Vlastně pomohli jsme tomu kapitánovi. Na začátku jsme pomohli té příšeře, Mogovi. Pomohli jsme vlastně i Dýmákovi, přestože byl zlej a v podstatě jenom
vysával z Ngoga ten život a radost a tak. No ale holt, některým prostě pomoct nejde. A někteří jiní naopak zneužijí pouze nás, aby sami mohli páchat zlo. Tohle bude ten krystal. Proudí mi z něj příjemné teplo do celého těla. No jo, tak snad ta nás to zahřeje během té půlroční cesty domů. A je čas vyrazit. Vidím, že Krugel nezahálí a už zase pracuje na zničení Vamorského pouta. No jo, takže to je ono, tamhle ten obláček a kouzlo, které to má zničit? Nebudu ho rušit, už jsme si všechno řekli. Tak, necháme ho pracovat. Doufám, že se to s ním zase neutrhne, ale to už tady nebudem. Tak, teď už zbývá jediná věc, co musím udělat. Všechno dopadlo tak nějak úplně jinak, než jsem doufal. Namísto, abych Ereu osvobodil, jen jsem jí naštval a ještě jsem zůstal trčet v téhle mrazivé pustině tisíce mil od domova. Až se konečně dostanu domů, Alie mě roztrhne. Ale nebylo to úplně zbytečné. Posádka dračí pýchy je zbavena svého prokletí a Pidulas a Mjorgin už spolu neválčí a Krugel... Jestli mě bude chtít mrtvého, tak tenhle krystal mě někde uprostřed Vánice přestane hřát. Myslím ale, že se mu dá věřit, když říkal, že účty mezi našimi rody jsou vyrovnány. Využila jsi mě, ty stará čarodějnice. Já ti ale odpouštím. Možná měla Erea pravdu, když říkala, že žijeme a bojujeme jako nástroje někoho jiného. Jenom doufám, že příště si lépe vyberu, komu pomáhat. Jak to ale poznat? Málo kdo je takový, jak se tváří. Inu, život hrdiny není žádná pohádka.